Ahoj, děti. Jsme na straně, která je nadepsaná 6. Prázdný kruh a pokračujeme třetím cvičením. Otvírám třetí cvičení a dívám se, že je tady takové delší zadání. Tak prosím, přečtěte si ho. Ještě jednou se mnou. Prohlížej. Nakresli počítej a napiš. No, těch úkolů je hodně. Pojďme se podívat tady na tu animaci, jak by to asi mohlo vypadat. Tak, co máme prohlížet? Máme prohlížet obrázek, na kterém je čert, Mikuláš, děti a ještě anděl, kočička a stavebnice, no prostě v bytě je návštěva. Tak a co s tím? Jo, teďka tady přibylo další zadání a budeme se zabývat kruhem, čtvercem, obdelníkem a trojuhelníkem. Tak prohlížíme a nejdřív budeme hledat na tom obrázku kruhy. Tak hledáme, hledáme a tady na obrázku, a zrovna si ho označíme červeně, protože ten kruh je červený. A tady na šatech té holčičky jsou další čtyři kruhy. Tak to by asi mohlo být všechno. Takže jsme prohlídli, nakreslili a teď počítáme. Dva, tři, čtyři, pět. A zjištěný počet zapíšeme asi do té tabulky. Ano, takže pět kruhů jsme objevili v tom obrázku. Tak ještě si to ukážeme na čtverci ty si budeme ty čtverce označovat žlutě, takže nejdříve budeme prohlížet, hledáme, hledáme a už jsme našli tady jeden obrázek a tady další obrázek je ve tvaru čtverce. Ještě vedle je další čtvercový obrázek a tady taky a to je všechno. Hledáme dál, jdeme na závěs a tady je jeden čtverec a tady je ještě další čtverec. No, a ať prohlížím, jak prohlížím, tak víc čtverců jsme nenašli, takže je spočítáme. Jeden, dva, ty obrázky jsou čtyři. A k tomu ještě na závěsu dva čtverce, takže dohromady 6. A do tabulky zapíšeme zjištěný počet, čili píšeme číslo 6. Tak, a budeme pokračovat čím obdelníkem. No a víte co? Jak já jsem teďka přerušil video, tak vy si přerušte vaše video, no a zkuste ty obdelníky a potom ještě trojuhelníky najít samostatně. Takže přerušte video, no a za chvíli si tu animaci doprohlížíme. Prosím. Tak jste hledali? Bezvadný. Tak já to pustím dál. Hledáme ty obdélníky a ty si budeme označovat zeleně. Tak prohlížíme obrázek, hledáme, hledáme hele, polštář ve tvaru obdélníku. No a tady vidíme jednu stranu kostky a tady jednu stranu krabice a tady ten koš má také tvar obdélníku. Takže přepočítáme jeden, druhý, třetí a čtvrtý obdélník. Tak máme, zapíšeme číslici čtyři, počet, který jsme zjistili. No a ty trojuhelníky ty jste už dělali samostatně, ty jste si označovali modře a kde pak byly? Na závěsu. Mají trošku jiný tvar, ale jsou to také trojuhelníky. Takže tady dva a tady jeden a ještě jeden, také dva. No a to asi bylo všechno, takže přepočítáme jeden, dva a další dva k tomu, takže bychom se měli dostat k počtu čtyři trojúhelníky, tento počet zaznamenáme do tabulky, no a máme vypracované celé třetí cvičení, tak se vrátíme sem do zadání tady ještě jednou ukážu to řešení, celé trochu to zmenším, takže tady jsou označeny barevně všechny geometrické tvary a tady je jejich počet, máte to taky tak? Já si myslím, že ano, ale možná, že vás někde něco spletlo, třeba tady, nahoře. To by mohl být taky kruh, ale on je takový šišatý, nebo tady. To, je, to také není kruh. Pozor, říkáte, že třeba na kostičce jsou obdelníky i z jiných stran, ale my je tady na našem obrázku jako obdelníky nevidíme. Takže hodně štěstí ve vyhledávání geometrických tvarů.